Romane, začnu v podstatě od konce. Jak vám kutnala kachna, kterou vám slíbila tchyně za gol, který jste střelil v minulém domácím zápase za Přerov? A bohužel to ještě neproběhlo, no, nevím, musím ji pokárat. A dneska jela na 70, takže pravděpodobně bude společensky unavená, tak nevím, jestli to zítra stihne, když je ta neděla. No. Uvidíme. Jak vlastně vaše tchyně hodnotila váš výkon v minulém domácím utkání proti Ústí nad Labem? Tak ona tomu naštěstí moc nerozumí, takže kdyby měla hodnotit každý můj výkon, tak to bych se asi vyslechl. No. Od manželky je to horší. Co říkala manželka? Byla ráda za gól, že konečně teda platil a že byl regulární. A říkala, že teda tu maminku trošku jí řekne, ať tu kachnu konečně teda připraví, no, že už si ji zasloužím. Jaké je vaše hodnocení utkání s Prostějovem? Já myslím si, že jsme měli zápas do 50. minuty pod kontrolou, pak jsme bohužel začali dělat fauly, některé úplně zbytečné, a tím jsme dostali Prostějov do hry. Nicméně podle mě gól na 5-2, nevím, rozhodčí asi neviděl, jestli neviděl puk, tam si myslím, že kdyby jsme dali na 5-2, takže závěr už se dohraje pro nás v daleko větším klidu. Co se tam přeběhlo u toho vašeho pátého gólu, který tedy nakonec rozhodčí neuznal? No, já si myslím, že zapískal, že si myslel, že puk má gólman v lapačce nebo někde pod sebou a přerušil hru a bohužel, no. Nicméně vy osobně jste středil dvě přesné a regulární branky, tak zkuste je zpětně popsat, nejprve tu první. Tam v přesilovce dělí si před gólmanem na masce, to tam trénujeme a v podstatě já tam jenom sjíždím tam, kdyby se to odrazilo na moji stranu a odrazilo se mi to přímo na hokejku, takže tam jsem zametal vlastně z rohu do prázdné brány nebo z boku a druhý, nevím, jestli nebyl ještě koncentrovaní po prvním střídání druhé třetiny, ale námrzně viděl před prázdnou bránou a podíval jsem se, měl jsem čas a naštěstí to vyšlo. Nádhernou střelou se prezentoval také váš oblíbený spoluhráč Radomír Pala. Byl jste překvapený, že takový dalekonosný pokus skončil až v prostějovské brance za brankářem? Tak on to piluje poměrně často. Bohužel není od nás nikdo, kdo by mu přesně přihrál. My prostě neumíme Radkovi přihrát. On říká, že jsme mu to ještě nikdy dobře nepřihráli, tak asi Vojta Tomi je jediný, který ho bude asi hledat a Radek, když napřáhne, tak to prostě letí a asi kluci, nevím, já jsem to úplně přesně neviděl, jak to prošlo, protože to bylo přes pár hráčů, ale jestli golman neviděl, ale naštěstí tam spadlo. V tu druhou třetinu, ta se vám skutečně povedla, protože prostě jste skoro po celou její dobu docela přesvědčivě přehrávali. Co jste si říkali před druhou tercí v kabině? Tak já si myslím, že my jsme je docela přehrávali v první třetině. Kdyby jsme dali 3-4 góly tam, tak si myslím, že to byl obrázek hry a řekli jsme si, že musíme hrát furt stejně dál a že když budeme hrát furt stejně dál do brány, že nám to tam napadá, naštěstí to stalo. V závěru to ještě bylo drama, přece jen Prostějov tam nějakou dobu hrál dokonce dvojnásobnou přesilovku, protože odvolal brankáře. Čím to, že jste si zápas tak trochu zkomplikovali? Tak oni mají výborný mančaft dopředu a my jsme začali dělat fauly a tím jim nabízneme vlastně přesilovky a oni jsou v tlaku, my se bráníme, no, zbytečně prostě, úplně zbytečně. V dalším zápase vás čeká velice nevyzpytatelný protivník, sice jedete na led Kadaně, tak co vy osobně od tohoto utkání očekáváte? Tak oni už v podstatě dohrávají sezónu, takže my se jedeme pro 3 body a oni hrajou, ať jak hrajou, my prostě nás to nezajímá, my hrajeme o play-off a jedeme tam vyhrát. Romane, díky za rozhovor, ať se daří.